Nekřič, prasknou mi bubínky. Pojď, půjdeme jim otevřít. Co to tam děje? Sestraně přestali střílet. Rudoárníci, probuď se, zachrání nás podruhý. Jednou v Praze a teď tady. Kluci, od dneška jsem rudej a do smrti smrťoucí mě nikdo nepřebarví. Jirko, přijmete mě do partaje. A jdi ty maloměšťáku, z tebe nikdy nebude komunista, máš syslí povahu. No jen se k ním tak nehrň, z toho nic nekouká. Už jdeme, tovaryši, hned to bude. Dne 20. srpna 1968 kolem 23. hodiny překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky.